Krásné úterní odpoledne, vážení diváci a milé divačky, vítejte u 44. dílu podcastu Gamesoft, podcastu, ve kterém se bavíme úplně o všem. 44. jo. No, to je ještě, že nám logo nedělal německý fotbalový svaz. Kromě her a kopané se tu bavíme úplně o všem. Vítá vás Aleš. Ahoj. Šárka. Nazdar. Kuba. Čau. A já Pavel. Dneska to sice nebude úplně o hrách, ale tak trochu vlastně jo, protože Česká televize o víkendu vrhla na i vysílání svůj několika dílný dokument s názvem Game Story. Chtěl bych být víc, než přijít. Je to, pojednává to o LGBTQ plus komunitě no, českých hrách. No, ne, pojednává to o českých hrách, jako jenom. Na druhou stranu, kromě poslední epizody, je to dost Sausage Fest. To je pravda. A v té poslední epizodě termín Sausage Fest padne asi šestkrát. Takže my jsme to viděli, já jsem to viděl dvakrát. Aleš viděl části, Šárka byla dokonce na premiéře. No, ale tam nám pustili jenom 5 epizod z 10 a já jsem pak nesezbírala dost odvahy pustit si těch zbylých 5 a proto jsem viděla těch horších 5. Proč vám nepustili těch lepších? To já nevím. Já si myslel, že ty horší jsou lepší. To se stává. A ty jsi to neviděl vůbec teda? Já jsem slyšel jenom jako snippets, když tady Aleš dělal veřejné promítání v redakci. No, Aleši, ty vůči tomu máš jako silný postoj. Za mě je to, jak to říct slušně, je to infotainment, v kterém chybí to info a víc než o hrách je to o skillu a schopnostech režiséra, které jsou jistě solidní, ale nechápu úplně, na koho je to zaměřené, byť teda z některých pozitivních reakcí chápu, že už na koho je to zaměřené. Ale rozhodně to nejsem. To si řekl moc hezky. Rozhodně to nejsem já a myslím si, že veškerá přidaná hodnota informační je 0-0 nic. A v souvislosti s tím bych i řekl, že to prostě není dobré a jenom to sází na velmi lacinou nostalgii, která se mi hnusí. To je ale zvláštní, protože ty bys přesně měl být v té cílovce, kterou si i tvůrci vytyčili, že to jsou... Je to tak. Že to je, počkej, mladý divák, ale mladý divák může být i 40+, protože divák když tvůrci duchem. Jsou... Ano. Ale já teda musím říct, že zase bych k tomu asi nebyl úplně tak příkrej jako Aleš. Nejsem teda nějaký zvláštní fanoušek. Nicméně podíval jsem se na to napřed sám. Následně jsem to otestoval na svojí přítelkyni, která hry nehraje a o jejich historii teda logicky neví prakticky nic, čímž pádem, když jsem jí jako vysvětlil nějaký... Je to Movies That Made Us, ale o českých hrách. No, tak vlastně i díky tomu, že každý ten díl má jenom 12 minut a docela to odcípá, tak to bylo celkem stravitelný. Fakt je, že jakoby na nás to cílem není ani omylem, protože jednak drtivou většinu těch lidí, který v tom seriálu vystupují, tak známe buď dokonce osobně, nebo minimálně nějak pracovně a ty historky, které tam jsou vyprávěné, už jsou tak notoricky známý a provařený, že je asi fajn si nějakým způsobem zrekapitulovat, ale prostě žádná velká informační přidaná hodnota z toho prostě nekyne. Já musím teda říct, že na mě ta Alešem opovrhovaná nostalgie v určitých fázích docela zafungovala. Minimálně jakoby ten úplný úvod, když tam povídají o tom, jak se svým tajemstvím oslího ostrova jeli do poličky za Petrem Vochoskou, což byl prostě beděratý teenager, který prostě dával hry do igelitových sáčků a prodával je a pak se stal jako velmi bohatým člověkem, tak to bylo docela cool, ale zdaleka nejvíc mě vlastně na celém tom seriálu doku dramatu doku série doku série
potěšily archivní záběry na mladého Andreje Anastasova a Jana Eislera, protože ty jsou úplně fantastickým argumentem pro všechny ty staré a zkušené hráče, kteří nám často píší, že se gamesy nedají číst, protože to píší samé děti. A tohle by pro ně mohl být takový jako vtipný střed s realitou, že v době, kdy oni hltali to skóre a potažmo asi i level, ale u toho skóre tady je to prostě naprosto jako do očí bící, tak ty herní bohové prostě... Tak jim bylo 17. No a především Ice tam teda vypadá na 13. Jako, že, takže doufám, že už toho, tohle jsem nikdy neuslyším. Já upřímně nejsem fanda toho jejich jako dramaturgického přístupu házet do toho náhodný dobový kontext, takže prostě fotbalové zápasy. Fotbalové zápasy a Nagano a Ester Ledecká. To je jako jedna věc, ale mě hrozně překvapilo, že v jednom díle specificky, a byl to jeden z těch prvních, z těch jako raných devadesátek, je tam hned v úvodu asi jako 7 záběrů na porno časopisy nahý ženský. No prostě to je právě ten herních časácích, no. Že jako tam stavějí tu paralelu s tím, že pak jako Anastasov si udělal sex.cz. Ale jako, jako to tam podle mě má být jako propsaný, že no, to je i ta dramaturgická linka, kterou jsem tak jako čekala. Ale není úplně jako není, na první pohled. Ne, no. A je to spíš trapný prostě. Je to blbý, jako... Stejně jako je to ta epizoda, kde je pak ta scéna s Poldy se sexem s Larou Croft, která tam je prostě celá a u toho jsem umírala. Já jsem u toho vnitřně umíral, zejména při tom druhém sledování s Kristýnou, kdy prostě se jí musel vysvětlit, že ano, tyto věci se prostě taky děly. Ale už se nedějí. Už se, no, ne, jako... oni se pořád dějí, že jo, protože série Polda z nějakého důvodu pořád, existuje, pořád pokračuje. No tak to je tím, že pochop, my jsme ty zapšklí, kteří nechápu ten tradiční český humor. A nemáme rádi sex. Ano. Tím to je. Tak, tím tak. To rozhodně je. Ne, jako já, ten seriál je ve skutečnosti je řemeslně dobře udělaný, je dobře nastříhaný. To, že se mi tam nelíbí ty prostředí dobový, jako fajn, ale to už je otázka vlastně osobní preference, jak někomu se to líbit může. No je to strašně rušivý pro člověka, který nemá ADHD a zvládá se dívat na souvislý záběr 10 vteřin, tak jako... Že vlastně v tomhle kontextu mě se nejvíc z toho, co jsem viděla, líbila ta epizoda o Beat Saberu, která mi přišla, že je tím vlastně zamořená úplně nejmíň a je taková jakože možná sterilní pro někoho, komu se líbí ten zbytek, ale je tam vhled do fantasticky designovaného domu Jana Ilavského, což jako respekt a závist zároveň. Počkej, to jsi slyšel? Jo, u toho jsem zrovna byl, jo. Ale to asi není úplně. To asi nemusíme sdílet, no. No, viděli jste ale za poslední dobu něco, jako, co by vás třeba zaujalo víc? Jako to není tak těžký. Já jsem teďka začal znovu sledovat, protože vychází druhá série Invincible. Já jsem rozkoukal druhou sérii Invincible, no, ale pak jsem to ještě mluvil, že nám už tady super hrdinský. A jak fair, ale nějak jako byť je fajn a super, tak mi tam pořád chybí nějaké tajemno nebo nějaká jakoby zatím hlubší zápletka, která jako ona přišla později i v té první sérii, že jo, vlastně až nakonec se rozuzlilo to, co bylo naznačené na začátku. Tak jsem právě zvědavý, no, jak se to, jestli tam bude zřejmě, že jo, to nějakým způsobem se blíží k... Ne, já dobře, nebudu to spojovat, ale k celkem jako zajímavému epickému vyvrcholení. Tak na to jsem jako hodně zvědavý a jinak je to parádní a za mě jednak jako z nejlepších komiksových seriálových adaptací. No. Já jsem zvědavý, co budu dělat s Gen V, kde prostě po velkém úspěchu měli už nakročeno k druhé, třetí sezóně a on se jim zabíral jeden z hlavních herců. No. Já bych ho prostě nahradil. Hele, vzhledem k tomu, že Netflix nahradil i Geralta, tak... Jako, teď jsem viděl záběry namakaného Liama Hemswortha a
To je věc, kterou tak jako strašně nechci vidět, ale to je i tím, že jsem neviděla už ani tu třetí sérii Zaklínače. Já jsem viděl první díl taky a šel jsem od toho. Já viděl jsem třetí a pak jsem vás vlastně varoval. A myslím, že si pustím zvrhle i první díly té čtvrté. Mě prostě zajímá, jak to udělat. Mě to taky zajímá, jak vypadat, ale že jako vlastně nebudu dohánět tu třetí sérii, protože si myslím, že to je ztráta mého času. Je to neprostá ztráta. Ale že mě zajímá, jak bude Hemsworth vypadat jako Geralt a já ti můžu vytipovat zajímavý části třetí série, který za to stojí. Okay. A to je souboj s Vilgefortzem a souboj na konci. Okay. A možná ještě jednu bych jako vytipnul, ale to je tak všecko. Ale viděl jsem už namakaného Liama Hemswortha, který se chlubil svou fyzičkou a zjevně nesleduje posilovací trendy, které propaguje jeho bratr Chris. Což je? Může Chris dokáže nahodit jako, nevím, jestli steroidy. Jako... Chris Hemsworth je jeden z těch jako známějších, podobně jako The Rock, který musí strašně sypat, ale všude říká, že to má strašně kůře. Ale že to je v tom ksichtě, jako no. Není, no. No, ale tak Lime a možná nejede ty steroidy a ani nejede nějakou tu posilovací apku, co má Chris. Takže jako, inspiruj se u svého bratra. Plus 10 píše, že se mu nelíbí Fallout seriál. My ještě závidím, že jsi ho viděl. Bude mít premiéru ve čtvrtek. Trošku to posunuli tak, že u nás má premiéru ve 3 ráno, což teda nevím, jestli někdo z vás bude vstávat na to, aby se podíval na Fallout. Já ale... si jo. Fakt? Asi jo. Jako mrtvej. Má to 8 epizod, no, takže počkej, jo. Když ve 3... Bude mít tak 3/4 hodiny, kolem 9 bys tě mohl skončit. No a v pátek budeme mít k tomu redakční pokec, takže já jsem s krhavým pohledem se přibelhám a budu vás všechny moc oblažit svými načerpanými dojmy. Počkej, jako no. Ve 3 ráno ze čtvrtka na pátek? Ne, ze středu na čtvrtek, takže ve čtvrtek. Ve čtvrtek ve 3 ráno. Jo takhle, no tak to je v pohodě. Právě to se dospíš, já jsem... Tak to je v klidu. Akorát my máme ve čtvrtek pokr. Nemáme ho v pátek? To je jedno, to si to si musíme potom. Teda pak nějak ujasnit. Ano, protože jinak se na to budu muset koukat v redakci. Já se taky budu koukat v redakci. Já jako ve čtvrtek mám večer program, takže ve skutečnosti, jestli si uděláme přes den promítání tady, tak... Čtyři jsme chtěli napsat článek reakční. Je to tak. Na první epizody, takže... No, já jsem navázal na svoje čtení / poslouchání audioknih Solženici nad tím, že jsem si konečně dostal k zábavnému filmu Ztratili jsme Stalina. Nejlepší. A musím říct, že je to úplně jako fascinující. Jednak mě jako kromě toho celého děje mě vlastně strašně potěšilo, že jsem po já nevím jak dlouhý době viděl na obrazovce Michaela Palina, že jo, prostě člena legendárních Monty Pythonů, který tam hraje. Ale prostě ten film je v zásadě, abych vám to nějak nespojiloval, tak je v zásadě o tom, že Stalin zemře a teď všechny ty zrůdy v jeho okolí prostě začnou řešit, co s tím vlastně budou dělat, že jo, na vrcholu toho stalinského teroru. Ale ono je z části velmi inspirované skutečnými událostmi. To určitě, dali ten absurdní twist. Přesně tak, má to úplně fantastický herecký obsazení, který prostě jako nemá chybu, je tam že Steve Buscemi, který hraje Nikitu Kruščova, je tam úplně fenomenální Jason Isaacs v roli polního maršála Žukova. Je tam přijde. Jo, má na sobě prostě tu půl tunu toho. Ale k tomu je zajímavý fun fact, že je to poprvé v historii filmu v uvozovkách, kdy bylo třeba realitu omezovat, protože on má reálně míň těch medailí, než měl Žukov doopravdy. Jako, že prostě on je úplně posázenou tutu a oni řekli, to bude vypadat strašně jako až moc směšně v tom filmu. No, takže rozhodně doporučuju, skvěle jsem se to bavil, už je to jako staršího data vydání, že to někdy v roce 2017, ale je to úplně skvělý. A vlastně to jako inspiruje tu myšlenku, jestli to v Kremlu bude v dohledné době vypadat třeba podobně. Tam myslím, že už mají tolik dvojníků, že už ani nevíme, že jako se to dávno stalo. No. No a Aleši, ty jsi ještě viděl, nebo od minula vlastně před
dvěma týdny jsme se v Gamesofu bavili o problému tří těles, kdy ty jsi měl v té době nakoukaných prvních pár dílů nebo první dva. A už jsem to dokoukal. Už jsi to dokoukal. Tak já jsem se jako, I did my best, ale prostě viděl jsem 6 dílů a já se nejsem schopný dokopat k tomu, abych se dodíval na ty poslední dva. Ale to by to celkem změnilo názor. To, že tak ne, že by mi to změnilo, jako ale vlastně potom, co jsem se smířil s tím, jakože je to strašně uspěchaný a že dialogy jsou strašný, tak ty poslední dvě, tři epizody vlastně pro mě docela fungovaly. Poprvé mi přišlo, že ty postavy tam dávají nějaký smysl v rámci interakce. Jo, furt se někdy chovají naprosto nesmyslně a absurdně. Ale vlastně jsem si říkal, jo, no, fajn, to bylo vlastně druhá sezona, bych ji uvítal, byť teda není vůbec jistá a uvidíme, no. Kdyby se to nejmenoval problém tří těles a nevykázal z té knížky, tak řeknu, hele, je super, že vznikají vlastně takovýhle sci-fi, když tam má své mouchy, no. Ale není to vůbec špatný, no. Jsou lepší rozhodně, ale ke konci jsem říkal, fajn. Máte vlastně letos ještě něco, na co se v televizi nebo v kině těšíte? No tak těším. Já třeba, protože mám hodně rád, má být Deadpool, že jo? Na toho se teda jako hodně těším, protože to je taky, jak já jsem neviděl nic od Marvelu poslední asi 3-4 roky, protože prostě není důvod, je to přesycené a hlavně mě ti hrdinové jako Ant-Man a podobně mě moc jako neberou, abych se na to šel podívat, tak Deadpool, jo, kor, když se vrátí Hugh Jackman jako Wolverine a bude mít ten old school, tradiční žluto-černý kostým, tak to jsem hodně zvědavý. A no potom netěším, jako vetřelec má být. Že? A já mám strašně rád vetřelce, ale co zase bude slátanina? Ale vzhledem k tomu, že podle mě Romulus je ten, co vyjde, Covenant byl zatím poslední a ten byl jako příšerný. Mě taky netrápám. Já mám pocit, že prostě fanoušci vetřelce už jako se stali tou sortou lidí, které vlastně není možné potěšit, protože oni z principu prostě už nedostanou to, co by chtěli. Ono už to nejde dostat. No. Ne, ale to jako s tím bych byl v pohodě. Mě tam prostě štve takový ten troub, který byl jako možná v těch 70-kách, 80-kách, ale teď už strašně bije do očí, že ty máš prostě vesmírnou loď, na které jsou ti the best and the brightest, prostě ti nejlepší z nejlepších, ale to jsou jako ve skutečnosti úplně vypatlaní lidi. To je právě chyba, že jo? Protože to už nejsou ty best and the brightest, to je v době, kdy na těch vesmírných lidích už, lodích, už jsou prostě normální dělňasové, prostě, který jako obsluhujou, Nostromuje nákladní loď, že jo? To jsou prostě trakeři. No na Nostromu jasně, ale potom, že jak v Covenantu, to je nějaká ta kolonizační loď, které mají ty embrya a jsou tam, máš tam vědkyně, biologie a já nevím nějaké. Počkat, včera jsme si jasně řekli, jak se vybírá posádka pro kolonizační loď, která se zachraňuje ze Země. A to nebyla kolonizační loď, to byla... Já jsem to počítal, že je kolonizační. No. A s námi jsme dospěli k tomu, že to není tak, že vybíráš ty best and brightest, ale vybíráš ty, kteří se můžou množit. Co mají potenciál. Kompatibilní. Jako, alebo ti, co... Nejméně agresivní. A je to jako cast do českého Survivora. Prostě. No. Což se potom že odráží v tom, že přistanou na cizí planetě, sundají si helmy a začnou tam žgárat do nejbližších květin a vdechovat spory. Jako jo, no. Ale tak to helmu si sundal antropolog, že jo? To v podstatě není opravdový vědec. Není opravdový doktor. A je tam ta scéna, kdy tam nějaká ta buchta uklouzne na krvi a to vypadá, je to jak ze slapstick komedie, prostě jak z nějakého animáku a je to fakt jako debilní. Na druhou stranu scéna, kdy Michael Fassbender mluví sám se sebou o fingering, o hře na plétnu, je jako docela vtipná. A je tam i dobrá scéna, kdy Michael Fassbender způsobí genocidu. A jo, ale nevím, no. Ono, fair. Vetřelec je takové... Já si pamatuju, když se nadávalo na čtyřku, že je moc vtipná. Pamatuju si, když se nadávalo na trojku, že je moc divná. Jiná. A že je v ní podivné CGI, který tam teda jako fakt je, ta trojka vlastně zestárla strašně špatně. Což nepamatuju. Pamatuju si, že vznikl Prometheus.
bohužel. A od té doby to podle mě jde jako docela z kopce. Já neříkám, že jsou to super filmy. Já si myslím, že jsou to OK-ish sci-fi horory, který ale jako... Ale na třeba z nejkultovnějších hororů, tak nechceš OK-ish pokračování. Když já si myslím, že už na to nemůžeš navázat, což se pokusí ten novej vetřelec na to navázat, já si myslím, že to nebude fungovat. Nebude. Ale když už si tady jako prones ten žduchanec vůči fanouškům Falloutu, já si ale jako čím dál s přibývajícími lety myslím, že je prostě fair, že spousta značek jako by měla umět skončit. No, že prostě nedostaneme novýho vetřelce nebo nový Fallout je úplně v pořádku, protože se čím dál prostě blížíme k tomu, že pak už jako nepůjde uspokojit jako vůbec nikoho. Že už prostě ty nový díly budou vznikat asi jenom pro lidi, kteří si maximálně přečtou tagline a řeknou si, hele, tohle to bylo před 50 lety super. To je takový to utrpení sérií, že se ti furt rodí noví lidi a tam nemůžeš pustit prostě film z 80, protože je to starý. No. Takže musíš jako natočit nový. A já bych taky jako radši viděla ty nový značky a prostě... Ne, XT pokračování něčeho, co už je dávno vytěžený a nikdy to nebude tak dobrý jako ta původní verze. Jako hlavně, že ti autoři a tvůrci, když jsou součástí teda toho, tak taky stárnou a šlo to vidět třeba strašně. Jako jeden z mých nejoblíbenějších akčních filmů je Rambo. A bohužel jsem teda viděl i ten poslední díl, který je úplný. Ale on je... To je strašně debilní. Ale největší jako problém, největší problém toho posledního dílu není ani to, že je debilní. Největší problém toho posledního dílu je, že to je nuda. No. Protože jako já jsem all up for tyhle ty over the top akční filmy úplně klidně, když se neberou vážně a prostě to ve skutečnosti jako já jsem si užil. Rychlá zběsela je super. Jako no, první určitě, prostě... druhý Expendables už si nepamatuju, kdy se to tam zlomilo, ale vlastně tehdy ten nápad dát dohromady všechny ty prostě super hvězdy a nechat je to jako tak, to bylo fajn, ale to nejhorší, čím se ten film takový tohoto typu může zpronevěřit, je to, že je to nuda, že? Že zatímco prostě Rambo to bylo Last Blood, nebo jak se jmenoval ten, kde tam prostě... V barmě? Jo, ta čtyřka, jakoby, oni no, tam Full Blood, Total Blood. Jak tam prostě Sylvester Stallone rozklepává traverzu a vyrábí si z ní mačetu, tak to bylo debilní. Jak tam týpovi vyrve hrtán. Ale byla to zábava, protože prostě Sylvester Stallone vzal protiletadlový kulomet a vykropil s ním nákladák plný barmských vojáků, že jo? Existuje něco lepšího? To bylo brutální jak prase. Jo, bylo to tak over the top, že se u toho člověk musel smát, protože to byla vlastně jediná příčetná reakce, kterou u toho mohl mít, že jo? Ale vlastně úplně stejná nuda je třeba i poslední Terminátor, že? Který jakoby přestal dávat smysl už jako strašně dávno, ale já jsem spoustu těch novějších dílů viděl, že jsem si říkal, tak třeba... Třeba jako, dneska. Třeba tam bude aspoň něco zábavného. A hlavně, že tam je i ten Schwarzenegger, je tam i Linda Hamilton. Vrací se ti OG, ty OG postavy, ale taky jsou tam strašně... Ale ten největší chyba podle mě. A toho nového Predátora jste viděli? Ten Prey. A ten je dobrý. A ten se mi líbil. Jakože jsem chtěla říct, že to je vlastně výjimka z těch starých sérií. Která taky jako měla blbý díl, ale protože to je jakoby reboot, že? No jasně, ale tak to taky nic jako nezaručuje. Ale zároveň jako... Díl vlastně, no. No, ale jako mě to lehce zklamalo. Já jsem do toho šel s trochu asi vyšším očekáváním, než ten film nakonec byl. Vlastně si z něj toho moc nepamatuju, ale ocenil jsem, že aspoň jako... vymysleli něco jako úplně novýho, že ten jako, že tu značku prostě přesunuli někam, kde prostě je zase zajímavá. Že to nebylo zase vidět jako banda namakaných týpků s kulometama, kteří se nahání v lese je to prostě jiné. Nebo Roger Moore to prostě v Los Angeles. A přesně jako, a kdyby se tyhle, kdyby ty značky třeba i ten vetřelec jako fungoval tady tímhle s tím způsobem, tak ani popel, no, ale... Když já jsem zapomněl, že byli vlastně další Predátoři, já jsem úplně vytěsnil. Byli vetřelec versus Predátor. No to jo. Ne, to jsem si řekl, to nepočítám, ale úplně jsem zapomněl, že byl ten s Adrianem Brodym. Což je největší miscast v dějinách miscastu. A potom, že ten s...
s Olivia Munn, Predators. Ne, to jsou Predátoři. No. No prostě ten další, co natočil Donner, Richard Donner. Čekej, byla jednička s Arnoldem, pak byla dvojka s Danem Gloverem, no. Pak byly ty Predátoři. A pak byl ještě jeden. A to bylo úplně tristní. To byla akční komedie. Jo, ano, tam je vlastně, Predátor. Ano, to, no, tam jsem byl v kině, tam hraje Thomas Jane. Vlastně a Thomas taky... Jane tam hraje, no. Ano, a ano. To... Tak to jsem úplně vytěsnil. Já to jsem... právě, když o tom mluvila Šárka, tak jako... No tak jako, teď je to třetí díl, a teď až jsem to... Ne, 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 se úplně jako umoval. Tam právě byly ty hruzy, no. Jo, jo, ano, jo, Predátor jako, evoluce. Já si myslím, ano. Že Predátor evoluce je solidní, nadprůměrná akční komedie. Nemělo by se to jmenovat Predátor. Který nemá Predátor co dělat a no. Nemusí tam být. Jako. Tam, kdyby bylo úplně random mimozemský monstrum, tak to bude fungovat úplně stejně a nebude tam mít pocit toho znesvěcení. No, jako v momentě, kdy se tam objevil ten mimozemský pes, nebo co to bylo, a někdo z nich se ho myslím ochočil, nebo něco takového, tak jsem si říkal, OK, chci vrátit své peníze a svůj čas. Ano, tak kde Predátor a honí větší Predátor. Ano, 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 ano. Ale zároveň je tam Olivia Munn, která umí dobře hrát komedie. A... Jediný v čem by to mohlo být lepší, kdyby se tam objevil Bill Cosby a ten honí. Největší Predátor. To by, hele, to je námět na dobrou Battle Royale. To, Bill Cosby by tam prostě rozdával ty koli, nenápadně. A jednotliví predátoři pomalu odpadávají. A by se prostě pak na tom gauči nad něma ten Bill Cosby v tom svetru a predátor. Tak šupanu, víš se. No. Kruté. Dobrý. Ale musím říct, že mě velmi, velmi, velmi potěšil Shogun. Což si samozřejmě všichni řekl, no jasně, ale že potěšil Shogun, protože to je japanofil. Ale já ve skutečnosti jako nemám tu předlohu moc rád, protože je taková v mnohem zjednodušící. A falická. Už... To je taky falická, ano. Cože? Vlastně půlku té knížky se řeší, že hlavní hrdina má velký péro, který ty Japonci obdivují. Takže je to jako hra o trůny? Skoro jo. Ne, jako... James Clavell, všichni milují ty romány, já je nemám rád, že oni jsou takový strašně orientalistický v tom, že on si formuloval svůj názor na Japonce během druhé světové války na Okinavě, což vám trochu utvoří trochu zkreslený pohled. Ale na tom seriálu je super, že oni jako řekli, tak my bychom chtěli, aby to bylo přesně podle historie, takže jako výkonního producenta si najali Hiroyukiho Sanadu, který ho znáte z Johna Wicka a z posledního samuraje. Je to prostě token Japonec. Je to druhý Japonec pokenu Watanabem, který ho obsazují na západě, ale zároveň jako já ho znám i z Japonska, on je fakt jako dobrý. A on řekl, OK, tak to uděláme tak, aby to bylo fair a do Kanady navést 300 Japonců, včetně odborníků jako na dobové Japonsko, aby to bylo co nejpřesnější. A oni natočili velkorozpočtový seriál pro západní publikum, ve kterém se prakticky nemluví anglicky a musí se číst titulky. A je to vynikající, je to dialogově dobře udělaný, z toho románu vyškrtali ty největší kokotiny, které tam byly. A fakt moc hezky se na to kouká. Jako teď už se těšíme vždycky na každý úterý, že bude další díl a velmi mě to překvapilo, jako já jsem se na to díval, tyhle, to zase bude jako ten román nic moc se mi nelíbil, ještě to prostě teď jako zpracuju stylem Netflixu a vyda ono ne. Takže jako to doporučuju. Fakt mě to hodně překvapilo. V prvním díle uvaří chlapa, takže to nemůžu. Je to pravda, no. Jako ten první díl je vždycky takovej, jako dřív se to, že ten první díl je nejvíc šokantní, pak jako není problém, že celý díl je jenom konverzační drama. A to je jak ten problém cítila, kde taky jako na začátku umlátěj toho jejího tátu a pak už je to vlastně tak už jako umlátěj, je to nuda. No. Jako pak je tam ještě scéna s tou lodí. Ale to je až za dlouho docela. Až za dlouho, no. Ale jako doporučuji. A líbilo se mi, že někdo to komentoval ve stylu. Jsem člověk, který se věnuje prostě divokým ptákům a pochopil jsem, že tento seriál bude výjimečný, protože na začátku je záběr na toho hlavního hrdinu, že no, hlavní hrdina je ten Japonec, že? Který má sokola a protože tam pořadili sokola, který se vyskytuje pouze v Japonsku a byl používaný na sokolnictví v této době a nepoužili tradičního kanadského sokola. Ptačí nerdi, jako jo. Detail, ale potěší. Ornitolog. Všiml si toho jeden člověk, stálo to za to. Jo.
Asgardan se ptá, že když už jsme mluvili o Ridley Scottovi, tak jak se těšíme na druhého Gladiátora? No to je to, o čem jsme se jako bavili, že některé věci by měly zemřít a jedno z nich je Ridley Scott. Ale já bych řekl kariéra Ridley Scotta. A to říkám jako někdo, kdo ho považuje za jednoho z nejlepších režisérů historie. Ale ta poslední věc, co udělal, nebyla úplně marná, ne? Poslední věc, co udělal, je Napoleon. No. Jo, ne, tak předposlední. Ale Gladiátor je boží, je to ale uzavřený, já nevím, proč by měl vznikat dvojka. Proč by měl být Gladiátor 2? Ano. To aspoň nazvěte jinak, císař, ale já chápu, že to by na to lidi nechodil. Nebo já nevím, o čem tam má být. Jako. Jediný, co udělal dobrý, je ten Last Duel. Yep. Počkej. Klan Gucci mi přišel manýristicky nudný. Klan Gucci nebyl špatný, ale... Tak bych to řešil strašně taková masturbace nad formou. Je to taková prostě fashion jednohubka, no. Ale Marťan ještě... No, ale Marťan už je starý. Marťan už jaký 9 let zpátky. To už je 9 let, který se jako klíčově přelomili, no. Tak myslím, že Gladiátor 2 bude něco jako ta nová vrána, no. Aj, nová vrána. Nebo Napoleon. Který nakonec asi nebude mít tu 4,5 hodinovou verzi, takže už nic ten film nezachrání prostě. Nebude? Jak to? No začali říkat, že vlastně neví, jestli to bude a že to jako s jistotou neslibovali a že vůbec neví, kdy by to mohlo být, pokud by to bylo. Takže jako... No ale speaking of Napoleon a lidé, co v něm hrají třeba, tak má být že Joker 2. Joker 2? Z Lady Zsa. Jako má být Lady Zsa. A já už toho mám docela obavy, protože všichni z toho jsou tak strašně hotoví, že si myslím, že bude nemožný naplnit to očekávání. Úplně, že první Joker byl jako dost překvapivý. A hlavně to byl takový taky jako one-shot film, který měl skončit. Jako jestli to nebude muzikálové číslo, tak budu zklamaný. To tam asi bude. No to bude, to už ten celý ten film je muzikál. No. Jo? Ano. No. To je takový ten surprise muzikál jako Vonka třeba. To je prostě jako, pokud bych měl říct něco, co nechci, tak je to tohle, ale... to... Ale třeba mě hrozně, a já teda nesnáším muzika, ale třeba mě hrozně jako namotají a překvapí příjemně. Já mám, můj tip je spíš to, že to dopadne jako Birds of Prey. To si myslím, že zase... To ne, to dost pochybuju. Bude to víc artové. A jsou to úplně jiný lidi. No, právě. Právě, no. Jako... Přijde mi trochu paradoxní, že film, který byl záměrně antikomiksový, antimainstreamový, se okamžitě po úspěchu propadne do toho, co trápí ty komiksové filmy, a to, že musí mít pokračování prostě. A musí být vlastně tím způsobem. Je to artový mainstream už. Tak třeba to tam nějak ironicky... okomentujou. Ale já nechci, aby to ironicky komentovali. Je to skoro jako, že prostě Batman s tím, s Pattisonem byl super a myslím si, že nemusí být další Batman s Pattisonem. Ty, ale na druhého The Batman jsem celkem těším, protože je zase jako spoustu, ten film je dobrý a když máš dobré, nebo dokonce výborný, ale když máš výborné záporáky, jako strašně mě zajímá, jak stvární prostě jiné padouchy z toho DC univerza, jak udělají prostě už vyzrálejšího Batmana, který není takový zelenáč, nevyrovnaný, a jako fakt docela mě to zajímá, protože za mě je Batman s Pattinsonem asi jeden z nejlepších Batmanů. Je super. Jako to. Už jen tím, že jako naprosto fantasticky stvárňuje Gotham a některé ty záběry jsou vyloženě, jako kdyby si vzal... Z porna. No, jako chtěl jsem říct z komiksu, ale záleží, kdo ale, co čte. No tak, já se... Jaký sleduješ porno? Artový. To mě zajímá, jestli tam máš takový za záměry, tak bych se taky koukl. Ne, ale jakže celá ta nálada toho filmu je strašně super. Mě by zajímalo, a já si to přeju jako docela delší dobu, protože tak jak třeba udělal Nolan a jak je teďka i ten Pattinsonův Batman, že jsou takové jako syrovější a realističtější, že vlastně je to noir, krimi, tak jako chtěl bych vidět pokus udělat prostě Batmana s Robinem, jako nějakého normálního Robina, který není ten jako zpratek, pošuk v tom... Jenže Robin je prostě taková postava. No, typově. Protože kdyby udělali ten příběhový arc, ve kterém Robina Joker umlátí páčidlem, to jo, tak to by za mě jako třeba do tohohle z toho strašně sedělo. Tak by hrál Robin? Timothée Chalamet. Ne, what? Tom Holland.
Ne, to už je Spider-Man. Ten už nemůže být. Nemůže jít do opačného univerza. Nevěřím tomu. Nemůže. Ne, Robina by hrál. Je ochotný dělat cokoliv, třeba hrát v tom novém. Ne, já chci vidět. Sinový adaptace Romea a Julie. Já chci vidět Chalameta, jak může napáčit lo. Dialogon říká, že co se týče seriálu Fallout, tak je rád, že to bude úplně nový příběh v tom světě a nebude to hloupý remake třetího nebo čtvrtého dílu. Já se obávám, že on to jakoby bude hloupý remake třetího nebo čtvrtého dílu, samozřejmě teda jako s uvozovkách originálním příběhem, ale bude to prostě story zmatené dívky z Vaultu, která objevuje, jak to na povrchu je celé takové jako a to crazy, si myslím, že možná zase ne. Ale jako... zase jako myslím, že třeba ten ghoul, o kterém jsem se dneska dočetla, že je naživu od momentu, kdy jako popadaly to se dneska dočetla, když to je známý od první chvíle. Já jsem to nějak jako nesledovala. Teď Walton Goggins je hned v tom prvním traileru prostě ten člověk na koni. Nekoukám, neřeším. No, tak si myslím, že ten by mohl být takový jako dobrý ozvlášňující prvek proti té. To bude ten comedic relief v sice, že to bude taková ta jako... Ne, myslím, že byl už v tom určitý ukázce. To je jedna scéna prostě, jako já zase nechci celý seriál šmahem odsoudit na základě jedný scény. Ne, jako já věřím, že to nebude dobrý, ale jakože on bude jeden z těch hlavních hrdinů, uvidíme. Jako mně se líbí, jak Walton Goggins pomalu infiltroval skoro ty top tier z televizní zábavy. Prostě z doby, kdy on hrál vlastně... To je v čem on to hrál? No, Přátelích hrál nebo v tom měl jednu... Ne, How I Met Your Mother měl... Cože? Měl epizodní roli, doslova epizodní roli vedlejší. Potom já si ho pamatuju z Justified, to je taky 20 let už, boží. No je, no. No a hrál v tom v Osmi hrozných, že? No právě, tam to začalo. Byl Django, 8 hrozných. Tomb Raider, potom dabuje v Invincible, Sisila a teď jako má. A já mu to hrozně přeju, jako já ho znám z Justified a to je životní výkon, to, co tam předvádí. A hraje ve bráně, no. 3. A v Predátore. No tak. Jo, a hraje v Predátore vlastně. To je skvělá filmografie, no. A já si jsem s tím rozhovorem tak strašně roztomilé skromný a tak jakož se ho ptají prostě, co to, jako co na to říkal. On říká, jsem vděčný, mě to prostě... Já jako a ten přináší Fallout, mi ten to. Jsem si ani nezahrál, když, než jsem to začal hrát, ten jsem v něm začal jako hrát v těle. To je možná dobře. Ale jako víš co, já zase si nevím, že by to měl super. Hrát. Vždycky, když tohle nějaký herec řekne, tak mám okamžitě daleko větší důvěru v to, jak se tý látky zhostí. Jirka mohl píše, že Robina bude hrát Jirka Mádl. No v české verzi jo, no. Ježíš, on je teďka ten nějaký strašný český film, ve kterém nehraje Mádla, ale hraje tam kotek. Myslíš, to jedeme building, na team building? Jo, no, to už je na ale prý, že to není tak strašný. Kežby. Ne, já mě stačil ten trailer a je to sice na Netflixu, ale myslím já jsem četla nějaký reakce, že to jako není tak debilní. Počkej, jak to, že moderní česká komedie není debilní? Ale nevěděla jsem to. Ale jako, že jako lidi byli připraveni to vypnout po čtvrt hodině a nakonec to nevypnuli. Takže... Ovladač ležel příliš daleko. Neurazilo mě to. Nejlepší věc, co jsem o tom čet, je, že ty gagy jsou tam střílený takovou rychlostí, že občas se nějaký trefí. A zase my nepracujeme dost v korporátu na to, abychom byli ta cílová skupina, co se s tím stotožní. Asi, no. No. Máš tam, Aleši, nějaký komentář, že škoda, že s Warhammer koníčkem slovo Predator nepromítne vzpomínku na film, ale fotku Bal Predator. Než se je Bal Predator? Ne. Tak to musíme zpracovat v našem podcastu. Vink, vink! Bal Predator je, tak Predator je ten tank, který používají Space Marine a Bal Predator je speciální Predator Blood Angels, který má plamenomet. A Bal je ta planeta. No nic. Víc už ti nedokážu. Já jsem úplně ztratil teď. Se nás máte zeptat na ten podcast. No. My nechceme, abyste více mluvili o Warhammeru. No právě proto máme podcast. No tím proto máme podcast. No právě. Steven Myers se ptá, jestli jsme viděli Invincible Season 2, což se to bavili. To jsme pokryli na začátku. To jsme pokryli. Ale vlastně jsme to ještě neviděli. Jo.
Je tam Matěj Lesko říká, že nechápe, jak může vzniknout Matrix 5, což je... je mohl jako navazuje... vzniknout Matrix 4, takže... Ano, no. No, ale Matrix 5 má být bez sester Vachovských, jo, no. A mám to pocit, vím, že no. Keanu Reeves někde říkal, že když nebudou Vachovský, tak nebude on v tom ani, hrát nebude, takže jsem... Což je ale jako myslím, že je možná nejlepší krok k tomu, jak znova zkusit nastartovat Matrix, protože on se potřebuje už odprostit od těch klíčových postav. Matrix z pohledu strojů a zjistili bychom, že i oni mají duši a že i oni mají své pohnutky a že každá ta chobotnička, která prostě ničila Zion, tak je prostě... Že největší svině jsou zase lidi. Přesně tak. Tak jako že oni se s nimi chtěli jenom kamarádit. Pak zjistíš, že to je všechno simulace a že ti roboti jsou... A když Sleska potká Slesku, tak... No, tak no, přesně tak. Dobrý. Já jsem na té čtyřce byl tenkrát v kině a vlastně si z ní vůbec nic nepamatuju. Počkej, to je to, jak to zlé herní studio začne dělat tu simulaci a to je Matrix. Nevím, já si pamatuju akorát neviděl. To, že tam snad jako Keanu Reeves potká Carrie Ann Moss v kavárně. A to je jediná scéna, kterou si pamatuju. A bylo to životopisné drama nebo Matrix? No bylo to právě jako napůl životopisné drama. Jako, jako hlavně... ta čtyřka, já jsem si říkal, OK, tak když to bude mít debilní příběh, jakože ho to má, tak to bude aspoň fajn akčňárna, že jo, prostě to, v čem je, jako, čím je Matrix taky proslulý, a ani to nefunguje, protože to tam ne. Je tak příšerná shaky cam, že nevidíš vůbec nic a je to hrozné. No, taky jsem na tom byl v kině, dokonce zadarmo a přišlo mi to příliš drahé. Tak jako v role kino je drahý. No, když na tom bylo zadarmo. No. Jo, ale šel dnes již 8 káv a je prostě... Jako ano, už. Vidí nás ve slow motionu. Můžeme si dát ještě nějaký kulinářský okénko. Jo? Já nevím. Já jsem dostal ten... Ty jsi dostal svůj fritézu. Já jsem dostal airfryer a už se těším, až to tady zapíchneme a já pojedu domů a... Smažit. Budeš airfryer. A budu airfryer, to je všechno. To je, mluvím už asi čtvrt roku a ještě jsem to nesprovoznil. Ne, já se na to strašně těším. Ty dva druhy lidí, no, co chtějí nějaký kuchyňský spotřebič, pak ho dostanou a nikdy nepoužijí a pak jsou ty lidi, co pak všechno dělají jenom tou jednou metodou. Doufám, že si bude líbit, je to fajn. Je to velmi praktické. Akorát se to debilně mě, ale tak... Takže ten, velmi praktické. Ten můj má docela dobrý systém jako na odepínání těch různých jako pohyblivých částí, takže nechám se překvapit. A má to jako takový obří prostě digitální display a já mám rád věci, které mají obří digitální display. Takže... Jako je fakt, že to je vždycky bonus. No. A proto jsi koupil Playdate. Já jsem si ho nekoupil. Proto si dostal Playdate. Proto jsem dostal Playdate, no. Ale o tom se tady nemůžeme bavit, protože to je prostě... To je příliš herní. To je příliš herní, i když ono o to jako... O té kličce se můžeme bavit. Ta klička je super, že uznej, že ta klička... Ne, ta klička je boží. Ta klička je boží. Mě teda spíš pobavilo, jak jako v tvých velkých rukou ten Playdate fakt vypadá jako nějaká hračka, kterou... Našel v cereálii. Jo, no. Ona je to vlastně taková hračka, kterou by člověk mohl najít v cereálii. Akorát stojí $200. Ale že mám pocit, že jako i do mých rukou je to hrozně malý, že jako je to hračka pro lidi, kteří mají pět let nebo mají dwarfismus. Je to ta skutečně jako kapesní záležitost, že je to jako po strašně dlouhý době opravdu jako herní zařízení, který si můžeš dát do té kapse, protože ani Switch, ani nic jako z těch moderních handheldů. No jako... Mě jako překvapilo, protože jsem úplně zapomněl na to, že to nemá podsvícený displej, tak jsem si hnedka vybavil na doby s Game Boyem, kdy na zadním sedadle jedeš u toho okna v noci s rodiči a vždycky hraješ jenom, když jedeš kolem světla. Případně přes ten potřebuješ takový ty stínítka. S přísavkama, protože jinak na tom displeji taky nic nevidíš. No, právě, že jo, ne, na tím to bude, absence podsvícení je jako velký negativum. Ale tak, že jo. Tak třeba vydají nějaký OLED. OLED Playdate. OLED Playdate. Bude mít ray tracing. Já teda nemám vlastně kulinářské okénko, kromě toho teda, že jsem zdokonalil svůj recept na Míša dort. Takže ten jako... Cute. To jako, o tom se tady můžeme pobavit někdy příště. Ale sledování Game Story mě vlastně inspirovalo k tomu, abych se vrátil ke své oblíbené knize Masters of Doom, která mě strašně jako vždycky bavila tou svojí zábavnou formou, která asi jako
z části, tak jako beletricky popisuje vznik studia id Software a počátek přátelství, průběh přátelství a konec a začátek nepřátelství Johna Romera a Johna Carmacka. A já nevím, jestli ta hra někdy vyšla česky, ale pokud umíte aspoň trochu anglicky, tak si ji opatřete, protože... Přijdu. Kniha. Cože? Přijdu. Jsi říkala hra a ne kniha. Jo, kniha, jo, okay. Kniha. Myslím, že to nemá překlad, no. Ale je to super. A já ji mám podepsanou od Johna Romera. Hlavně, kdyby to vyšlo česky, jak se bude jmenovat? Mrs. Dům. Znamená to, že Carmack by se ti do té knížky nepodepsal? To nevím, ale... Nebo by přiškrtal ten jeho podpis. Oni už jsou asi zase v pohodě. Ale... Minimálně z PR hlediska. Tak víš co, Carmack má prachy, tak je mu to jedno a Romero je nemá, tak, tak... musí dřet hubu. Pouša. Musí jezdit po obskurních českých herních akcích a prodávat tam knihy. No, tak jestli nemáte už nic dalšího, tak to asi dneska můžeme zapíchnout a já můžu jít fritovat. Pavel může jít smažit. Přesně. Do podchodu. Budeš mít vlastní food truck? Ne, ale loni k narozeninám jsem od Kristýny dostal poukázku na kurzy vaření, kterou jsem ještě pořád nebyl. Ještě jsem tam nebyl, takže... A nemá to nějakou roční trvanlivost nebo něco? Já doufám, že je dvouletá. A ještě si to čekni, jako... Teďka nedávno kontrolovala všechny svoje poukázky a no, bacha na to. Ale já jsem se jako v průběhu toho roku naučil vařit i bez nich, takže vlastně jsem dokázal, že... Může dát někomu jinému. Geniální savant. Prošlej poukaz. No, tak jo, tak se mějte moc hezky, uvidíme se zase zítra, kdy naše hovory o Falloutu nekončí, ale budeme si povídat o tom herním, který je samozřejmě po všech stránkách lepší než ten seriálový, který jsme ani neviděli, ale já už teď vím, že jako Fallout 1 a 2 zůstanou nepřekonány a aby toho nebylo málo, tak vlastně ve čtvrtek přijde Aleš a s ním jeho Voblivěc. Voblila. A k tomu vyjde ještě náš speciální článek. O těch 12. Ano, dneska 12, vychází 12, počkej, 12 to bylo. Obli, 12 potěuchlých píč. Ne. My jsme vymýšleli spoustu slov na P. Ale 12 potěuchlých her. Pimpulovin. Pimpulovin, tak. Pimpulovin, no. No, dobrý. A v pátek teda se tady sejdeme snad i s Patrikem a popovídáme si o tom, jak se nám teda líbil ten Falloutí seriál. Každopádně teď už se s vámi loučíme, mějte se krásně, rozlučte se taky. Ahoj. Papa. Ahoj. Čaukili.